Kdo nemá na rohlík, nemá na svobodu. Vydáme se tedy na náměstí svobody. Dneska jsme se rozhodli natočit podcast o základní jednotce svobody a co jsme přišli, že to je rohlík. A myslíte si, že kdo nemá na rohlík, nemá na svobodu? My jsme se to dneska rozhodli zjistit v našem podcastu s názvem Základní jednotkou svobody je rohlík. Vycházíme do terénu neboli do ulic vyspovídat lidi na otázky ohledně rohlíku a svobody též. Budeme je zpovídat způsobem, že jim dáme podepsat petici o tom, že všechny rohlíky by měly být zdarma. A pak se jich budeme ptát na další otázky ohledně toho, podle toho, co nám na to odpoví. Můžeme vás na chvilku vyrušit. Dobrý, my jsme z Jihlavského filmového festivalu a natáčíme podcast o rohlících. A chtěli jsme se zeptat, jestli byste nám podepsal petici za rohlíky zdarma pro všechny. Tak to teda nevím, jak si to představujete, rohlíky zdarma pro všechny. No, my si to představujeme tak, že například teďka za inflace, tak si lidi nemůžou dovolit tolik rohlíků, jako si třeba dovolili předtím. A můžu se vás zeptat, můžete si dovolit více rohlíků teďka za inflace nebo méně rohlíků? No tak vzhledem k tomu, že já mám zdravotní omezení, tak já rohlíkím zcela minimálně, takže mě se to netýká. Aha, dobře. A proč byste nám tady nepodepsal tu petici za rohlíky zdarma? Protože rohlíky zdarma je nesmysl, zavání to trošku komunismem. A proč si myslíte, že to je nesmysl? Proč zrovna to zavání komunismu? Protože lidi ještě nejsou takoví, aby si vzali jenom tolik, kolik potřebujou a krmili by s tím i domácí zvířata a tak dále. Aha, chápu. A myslíte, že zdražování rohlíku má vliv na svobodu? Na svobodu? Tak to asi ne. A hele, kdo to tam jde? To je přece Bartoš. My jsme z Jihlavského filmového festivalu a točíme podcast o rohlících a chtěli jsme se zeptat, jestli byste nám podepsal petici za rohlíky pro všechny zdarma. To bych si ho musel nejdřív přece přečíst, nepodepisuju nic. A pro koho pro všechny? Zkrátka pro všechny. Zde to můžete přečíst. A zeptám se typicky jako již politik, kdo to zaplatí? To právě, že nebude placeno, protože to jsou zdarma rohlíky pro všechny. A kdo je vyrobí? Pekaři. A kdo jim to zaplatí? My jsme jakoby nedomysleli, jak by se to zaplatilo, ale kdyby to už mělo být zadarmo, tak by to podle mě mělo být zadarmo, nebo podle nás by to mělo být zadarmo i pro ty pekaře. No já nevím, co na to říct, já to klidně podepsat můžu, ale musíme myslet, kdo to zaplatí. Stát to zaplatí. Stát nemá žádný peníze. A proč myslíte, že nemá žádné peníze? Protože dluží z historických období 300 miliard každý rok a každý rok další peníze a další peníze. Já se jdu podívat na tu petici. A chtěla jsem se zeptat, jestli si teď za inflace můžete dovolit více rohlíků nebo méně rohlíků? Tak ty rohlíky stojí od 2 korun do 250 korun a záleží na to, kolik ty rohlíky stojí a kolik tvoří část toho, co si ráno k snídani koupíte. Samozřejmě logicky, pokud jsou dražší, tak si jich můžete dovolit méně, ale já to skutečně nemohu podepsat, protože nemáme vyřešenou tu část, kdo to zaplatí. Jinak bych to samozřejmě podepsal. A proč stále mluvíte o těch penězích? Pro vás je to nějaké důležité, nebo proč stále máte... No tak ty rohlíky máte... musí někdo přece upíct, protože já jsem dělal v pekárně, když mě bylo 16 let. Rohlíky musí někdo upíct, zejména na noční směně, byť se to třeba peče v těch automatizovaných pecích, ale někdo to musí obsluhovat, musí se dát do toho mouka, musí se dát do toho všechny materiály a ty se musí někde koupit. Tak když tvrdíme, že něco by mělo být pro všechny zadarmo, tak musíme vymyslet, kdo v tom řetězci, než se to vyrobí, to odpracuje. Zaplatí. Doufám, že mé odpovědi nebyly příliš vyhýbavé, ale myslím zcela pragmaticky a logicky. Dobře. Ostatně také bych si dal rohlík. Dobře, by například měli to jídlo takhle zadarmo a že by už se snížilo to žebrání. No, ale kdyby jedli jenom rohlíky, tak by byly strašně jako podvyživen. To není moc výživný takový rohlík, nebyl by lepší třeba guláš a k tomu zeleninový salát. Já myslím, že ty rohlíky prostě nejsou úplně cesta, no. Ale myšlenka je pěkná, to jo, rozhodně fandím. Myslíte, jako, že to je dobrý? Jako? No, my si myslíme, že ano, protože kvůli například inflacím, tak si lidé nemůžou dovolit tolik rohlíků. Je zase taková rovnoprávnost, to zase není dobrý.
Rozumíte česky? Ano. Chtěli jsme se zeptat, jestli byste nám podepsala petici za rohlíky zdarma pro všechny. Jo, můžeme podepsat. Jo. A teď překlady. To podepsat, podepsat třeba s... Tak, počkejte, to je jméno. Jo. A proč jste se rozhodla to podepsat vlastně? Proč jste zrovna... Můžeme poprosit mě. A co vám problesklo hned hlavou, když jsme se vás takhle zeptali? Jako, protože jeho mám ráda. Jo. Jo, dobře. A když máte tak ráda rohlík, tak jsem se chtěla zeptat, co pro vás rohlík vlastně znamená? No, poprvé to je jídlo a za druhé to je hezky vypadá. A ještě, no já nevím, energie mě dodává po ránu. A ještě jsme se chtěli zeptat, jestli zdražování rohlíku má vliv na svobodu? No, to nemá souvislost vůbec ničím. Rohlík je jídlo, to je jídlo a svoboda je svoboda, to je vůbec o něčím jiným. Co uděláte, když je rohlík tvrdý? Strouhánku. Můžeme vás vyrušit na chvilku? Chtěli jsme se zeptat, jestli byste nám podepsal petici rohlíky pro všechny zadarmo. Dobře, jo, jo. A chtěla jsem se zeptat, jestli vám někdy rohlík zachránil život a popřípadě kdy? Tak to asi nezachránil úplně, já zrovna pečivo jako extrémně jako taky nejím, než bych jakoby nejedl, ale nevyhledávám to, ale věřím tomu, že některým to zachránilo život, ať už spousta sociálně slabých či zvířat, tak jsou za tu potravinu rádi a myslím si, že by to tak mělo správně být, že to bude dostupná potravina a nebude to drahý, jak momentálně se tak stává. Chtěli jsme se zeptat, jestli byste nám podepsala petici za rohlíky pro všechny zadarmo. Ne, děkuji. A proč zrovna ne? Ne, nechcem se do toho zapojovat. A proč ne? Mám proto důvod. A ještě, co pro vás rohlík znamená? Pro mě moc ne, protože já radši mám ráda chleba než rohlík. Chtěli jsme se zeptat, jestli byste nám podepsali petici za rohlíky pro všechny zadarmo. Tak jo. A proč jste se rozhodla to podepsat vlastně? Protože jsou rohlíky super. A proč myslíte, že jsou super? Protože jsou levné a zasytí. Co děláte, když vám třeba rohlík stvrdne? Dávám ho holubům. Dobře. A můžete si dovolit kupovat čím dál víc nebo čím dál míň rohlíků? Asi čím dál víc, protože začínám pracovat. Co pro vás rohlík znamená? Jídlo. Jenom jídlo? Mhm. Dobře. A ještě, jestli si myslíte, že zdražování rohlíků má vliv na svobodu? Asi jo. A proč si myslíte, že má na to vliv? Protože to, že se někdo nají, tak díky tomu může být i svobodný. A když nemá na rohlík, tak nemůže být svobodný. Chtěli jsme se zeptat, jestli byste uvítal, kdyby všechny rohlíky byly vlastně zadarmo a mohli bychom si libovolně brát? Podívejte se, bez práce nejsou koláče. Já uznávám práci pro všechny, kterou každý bere, že jo. A když pracuje, že jo, tak my nemůžeme za to, jestli pekárny mají krizi, jak to mají, nebo s obilím, že jo, nebo jak s dodávkama, že jo. No, aby na tohle doplácel, no není možné, aby v této země stály rohlíky 5 korun nebo 10 korun, jako říkají v Rakousku nebo v jiných zemích, že jo. Ne pro děti, že jo, měli by je dostupný všem a už zastavit to zdražování, prosím vás. Je to i s lékama, se vším. Já jsem teda důchodce, ale žijeme už na mezině, teda jo. Vydržím hodně, ale je toho už dost, už toho máme plný zuby, protože ty volby jak dopadly, prosím vás, to jsou jenom kosmetické volby všude, že jo, pro nás, no a nic neřeší. Jo, a ještě jsem se chtěla zeptat, co omezuje vaše svobody? Omezenou tak já považuji to, abych vám řekl pravdu, my nejsme Česká republika, nejni svobodnou demokratickou zemí. Protože akciová policie, kterou pořád zesilují, různě těžko obrněnců a všechno jsou cedule, obcí, zákazy, nemůžeme kvůli tomu sehnat práci, zaměstnání, nic. Dozvěděli jsme se, že tady sbíráte podpisy. Ano. My vlastně taky sbíráme podpisy na petici za rohlíky zdarma pro všechny. A chtěli jsme se zeptat, jestli byste nám to podepsali. Ano. A proč jste se rozhodli nám to podepsat? Jsi sympatická. Děkuji moc. A chtěla jsem se ještě zeptat na pár dalších otázek, když jste se tedy rozhodli nám to podepsat. Jestli zdražování rohlíku má vliv na svobodu? No tak určitě ne. A proč myslíte, že ne?
Což myslíš, no, když jsi odpověděla takhle? Tak já nevím, jako... Já si myslím, že jako by ten rohlík zase neovlivňuje zase jako nějakou... Jestli budeš 4,5 korun, tak ta svoboda stanek se nedá nějak ovlivnit. A ještě, jestli si můžete dovolit kupovat čím dál víc nebo čím dál méně rohlík? Tak mě pořád těch... stejně, protože ty rohlíky jsou stejně potřeba, takže lidi je stejně koupí, když budou stát víc a víc. Je to prostě jedna z věcí, která je prostě jakoby potřebná, jo, prostě pro každýho, takže stejně je koupí. A co pro vás rohlík vůbec znamená? Jídlo. Jenom jídlo nebo něco ještě jiného? Tak já nevím, co se dá dělat. Dá se využít do různých jídel, že jo, do různých pokrmů. Má víc využití, že jo, když tvrdne, je z toho strouhanka. Dobře, takže vy teda, když tvrdne rohlík, tak děláte z toho strouhanku. No. Ano. Jo, dobře, tak. To dáme králíkům. Jo. Taky dobrý. My tady sbíráme podpisy na petici za rohlíky zdarma pro všechny, jestli byste nám to podepsal. Rohlíky zadarmo pro všechny? Ano. Já zásadně nikomu nic nepodepisuji, běž prosím tě za někým jiným. A proč? Proč jste nás takhle... Já jsem se tak rozhodl, víš? Nikdy v životě do smrti už nikomu nic nepodepíšu. A proč? Ani sám nevím, ale zase mě takový pro mě nejvhodnější. Dobře, a můžu se vás zeptat na pár otázek ohledně rohlíku, nebo ne? No to se můžeš, ale to se nenarazila na to opravdu, jo? Protože já v tomhle jsem velice pomílený, já už si nepamatuju, co stál před 45 lety, víš. Můžu se vás tedy zeptat něco? Zeptat se, no, co chceš slyšet. Dobře, chtěla jsem se zeptat, jestli si můžete dovolit kupovat čím dál víc, nebo čím dál míň rohlíku. No, řekl bych, že jsem zůstal na svých, že je to tak furt stejný. Co ležíš, nemáš žádný prizy. Přidali mě, dostal jsem zase 200 přidaný. A co pro vás rohlík vůbec jako znamená? Hodně. Pro mě znamená hodně. Pro mě potraviny nejsou zdaleka tak samozřejmě, jak pro naprostou většinu těch lidí. Patřím k lidem, kteří jsou na tom hrozně špatně v tomhle státě. A vidím, máš pantofle. Má podle vás každý člověk stejný přístup k rohlíkům jako vy? No, naprostá většina ho má mnohem snadnější, lidi to berou za samozřejmost, já ne. A myslíte, že zdražování rohlíků má vliv na svobodu? Nevím. Nevím. A jestli vám vůbec někdy zachránilo rohlík život, a to v případě kdy? No, až tak blbě jsem na tom sice nikdy nebyl, ale nesměju se tomu na rozdíl od většiny jiných lidí. Co uděláte, když je rohlík tvrdý? Už nám tady zaznělo několik odpovědí, že, nám, že to dají... To mě ani krát. Až tak nevadí, to já si nějak pomůžu. Co já si ho namočím do polivky, do vody, mě to jedno. Ještě jsem se vás chtěla zeptat, co omezuje vaši svobodu? Co omezuje mou svobodu? No to je teď tak najednou hrozně nečekaná otázka. No tak já jsem na tom tak strašně špatně, že ta moje materiální situace, ta mě omezuje mou svobodu. A ještě, jestli se svoboda podle vás vůbec zlepšuje a jak? No, svoboda je tady takových 32 roků furt stejná. My jsme nemohli říct, Strougal je zloděj, to bylo trestný. A dneska člověk může říct, Babiš je zloděj. Takže svoboda tady je, ale není to demokracie. Demokracie je, aby měli všichni stejné možnosti a to nikdy nebylo, není a nebude. A ještě, díky čemu se cítíte opravdu svobodní? No protože můžu třeba dneska říct, Babiš je zloděj. Ale není to trestný, ale kdysi bylo trestný říct, Strougal je zloděj. Aha, dobře, a ještě poslední otázka. Kdy jste se cítili nejsvobodnější nebo nejméně svobodní? No, jak si... svobodnější si připadám teď, než kdysi před těmi 40 lety. Ahoj, holube, vyjádři se prosím k tomu, jestli nám podepíšeš petici za rohlíky pro všechny. Holube, neutíkej. Tak nám uletl. Jdeme zkusit dalšího. Taky nám uletěli. Tak asi nám nepodepíšou petici, ale snaha byla. Jsem Čech, mám v sandálech ponožky, zajdu si pro rohlíky, někde do sámošky. Na křupavý pečivo letí mý kámošky, koupím jim radši rohlíky než nějaký tvarůšky. Zdál se mi sen a to ten, že mám neomezený příjem rohlíku každý den. Můj idol je Eminem. Tak právě jdeme do pekárny nakoupit rohlíky a zeptat se těch, co je vyrábí, na to, jestli by měly být rohlíky zdarma. Protože máme pocit, že za poslední dobu se cena rohlíku extrémně zvýšila a proto někteří lidé si je už nemůžou dovolit tak moc jako dřív. Tak myslíme, že by to bylo adekvátní. My přišli do pekárny a pekárna byla zavřena. Přišli jsme do dalšího pekařství a zjistili jsme, že provozní doba... A pekárna
Jo. Prostě, Borisi. Po neúspěchu v pekárnách, které obě byly zavřené, tak jsme se rozhodli jít se poptat na cenu rohlíků do Alberta a zjistit od místní obsluhy, zda by měly být rohlíky zdarma. Tak jsme dorazili do Alberta a zjistili, že tady mají cenu rohlíku 2,90, což nás velice nemile překvapilo. Chceli byste jiného zaměstnance? Jo, tak děkujem. Tak zkusíme něco, zkusíme někoho. Chtěli jsme se zeptat, jestli byste nám podepsala petici na rohlíky pro všechny zadarmo. Tak jako můžu, no. Proč jste se rozhodla podepsat? Tak je asi to dobrá myšlenka, jakože rohlíky pro všechny, no. A jaký máte názor na zdražování rohlíků? Bohužel nějak to nejde, no. Takže prostě pekárny nemůžou jednat na nižší cenu. A ještě kolik tady u vás v Albertu stojí průměrný takový rohlík? 3 koruny. Dobře, tak děkujeme moc a asi se s vámi rozloučíme a naschledanou, abychom vás zase nerušili. Nadáváme si rukavici. Právě nakupujeme rohlíky a zjistili jsme, že tady mají nejen klasický tukový rohlíky za 2,90, ale taky mají slevněný na 8,90 rohlík mlynářský žitný a ten je fakt výborný. Dneska ráno jsem ho měl, takže to je fakt jako luxusní zboží a myslím, že se vyplatí. Jo, hele, já vám ukážu kouzlo. Nakrajíme si chleba. Nakrajíme si chleba. Počkej, počkej, Boris, nahrávej to, nahrávej to. Nice. Počkej, tady tyhle patky jsou. Jídlo zdarma. To je skvělá věc. A když už se tak ochotná, můžu se vás zeptat na pár otázek, jestli nevadí. Jestli byste byla ochotná nám podepsat petici za rohlíky zdarma pro všechny? No. Dobře. Tak. A proč jste se rozhodla jí podepsat? Já nevím, tak asi, protože nemají všichni na ty rohlíky, prostě. No. A ještě, jestli kupujete čím dál více rohlíků, nebo čím dál méně? Méně. A proč zrovna méně? Protože je všechno drahé, tak šetřím. Mm-hmm. A co děláte se s tvrdlým rohlíkem? No, jednu dobu jsem z toho dělala strouhanku a teď už to vyhazuji. Mm-hmm. Ještě jsem se chtěla zeptat, jestli vám někdy rohlík zachránil život a popřípadě kdy? Asi ne. Asi ne. Dobře, tak děkujeme moc a naschledanou. Naschledanou. 434. Dobrý den. Aplikaci máte? Nemám. Chystáme se právě teď umístit tukový rohlík do prostřed chodníku a uvidíme reakce kolem jdoucích. Tak já právě pokládám tenhle rohlík na chodník kousek od divadla a uvidíme reakce lidí a bude to ještě zajímavý, no. To bude cool. Náš spolupracovník právě teď natáčí rohlík, zatím ho hodně lidí vidělo, ale zatím nikdo s ním nic nedělá a nechal ho jenom v klidu ležet uprostřed chodníku, takže budeme vás informovat o vývoji situace. Rohlík zatím upoutává pouze pohledy kolem jdoucích, kteří jsou stále zmatení, ale zatím ho nikdo nesebral ani neodkopl, což je překvapivý. Je to tady celkem frekventovaný, takže podle mě brzo se s rohlíkem něco stane. Zatím rohlík zajímal pouze pozornost psa a jednoho kolem jdoucího. Pes pouze rohlík očichal, ale jeden kolem jdoucí rohlík odkopnul z chodníku a tím ukončil naše pozorování. Borisi, můžu se tě zeptat, ty celou situaci nahrával, co jsi viděl a nějaké zajímavé poznatky z celého tohoto experimentu. Mohl bys je nám sdělit? No, tak snad tam nebyl jediný člověk, který když by po té cestě šel, tak by se nekoukal dolů. To je první věc. A tvoje pozorování sice bylo docela přesný, ale pak tam byl ještě jeden člověk, který to vzal, ukázal to svému kamarádovi a pak to položil kousek dál od
té cesty, aby na to lidi nešlapali. Děkuji moc. Můžu se zeptat i tebe na to, co se vypozorovalo. Zajímá mě tvůj názor. Jeden člověk, který tam prošel, tak se nedíval dolů, což je velice zajímavé, ale zatím ho nikdo nevzal, ani neodkopl, ani nic takového, aby... Teďka ho právě někdo asi převrátil na záda, takže tam nebohý rohlík leží na zádech. Ale zřejmě pro ty lidi neznamená ten rohlík tolik, kolik například znamená pro bezdomovce a chudé lidi. Takže si, hele, teďka to nějaký pes očuchal, takže první stopa. A jsem si jistá, že kdyby tady procházeli bezdomovci, tak by si to hnedka vzali. Tyhle informace jsou velmi aktuální a jsem rád, že se situace vyvíjí. Co máš v plánu udělat s tím rohlíkem potom, co naše pozorování skončí? Já mám v plánu to, a myslím, že i zbytek celé výpravy a celého týmu, má v plánu to, že to rozdrobíme a hodíme holubu. Tady můžete vidět úplně zmordovaný rohlík, je vidět, že už si toho zažilo mnoho šlápnutí, odkopnutí, vyndání, odendání od země. To je strašné tohleto. To je, musíme ho pohřbít. Ne, dáme ho holubům. Já bych ho rozdrobil a dal bych ho holubům a pak bych ho obalil na řízek jako strouhanku. Ano. Já myslím, že to je důstojný konec. Teď zrovna jsme nakrmili naším pokusným rohlíkem všechny holuby. Získali jsme 6 podpisů na naší skvělou petici, aby byly rohlíky zadarmo. Dost lidí se k tomu samozřejmě vyjádřilo jiným způsobem, že to třeba skvělé není. Mě dnes zaujalo, že rohlíky jsou k jídlu, protože já jsem si myslel, že rohlíky se jí, ale nevěděl jsem, že jsou k jídlu. To je všechno, co bych tomu chtěl říct. Ještě bych dořekla, že jsme se dozvěděli mnoho výživných informací o životech jiných lidí ohledně rohlíků a velice nás to všechny bavilo. Překvapilo nás, že někteří lidé, u kterých jsme si mysleli, že budou trochu agresivnější, tak byli úplně v pohodě a dalo se s nimi velice výživně povídat. A co vy, podepsali byste petici, která by všem umožňovala přísun rohlíků podle jejich potřeb? Já bych to rozhodně podepsal. Co vy? Tento podcast pro vás připravili Štěpán Hájek z Brna, Boris Remunda z Prahy, Anna Rindová z Prahy, Matouš Dočkal z Jihlavy. Tento podcast byl vyroben v Jihlavě 2022. S věnováním Jarmily Audičkové z Pičína.